Vítejte u dnešního videa. Schopnost vnímat zvuky je jedním z hlavních smyslů člověka. Naše uši zachycují vibrace cestující vzduchem a poté je převádějí na výsledný zvuk, který slyšíme. Díky tomu můžeme poslouchat hudbu, povídat si, anebo rozpoznávat blížící se nebezpečí. Zatímco většina zvuků je pro nás příjemných, najdou se i takové, které nás dokáží rozčílit nebo úplně vyvést z míry. A na 5 takových nejotravnějších a nejnechutnějších zvuků se právě teď podíváme, tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Nehty na tabuli. Pojďme si hned ze začátku představit zvuk, který všichni dobře známe a přesto nám je velmi nepříjemný. Začíná to zvukem, který vydává křída, se kterou píšeme na tabuli. Pak navazuje ten pocit, kdy vám křída dopisuje a vy se svým nehtem nechtěně zarijete do povrchu tabule. Dalo by se to nazvat jako nejhorším zvukem vůbec. Proč tomu ale tak je? Tento zvuk začali zkoumat i vědci a v roce 2011 dokonce na toto téma vyšla celá vědecká studie. Zvuk škrábání nehtů po tabuli se pohybuje na frekvenci v rozmezí 2000 do 5000 Hz a naše uši mají tendenci ho zesilovat. Proto ho také slyšíme výrazněji než ostatní zvuky. Není to však čistě jen zvuk, který v nás vyvolává nepříjemné pocity. Jde také o práci našich očí a mozku, které představu, že zvuk skřípajícího prstu je tak odporný, ještě více zveličují a my tak přitom prožíváme velmi nepříjemné pocity. 4. místo. Mlaskání. Byli jste někdy v blízkosti člověka, který tak hlasitě mlaskal, že jste měli sto chutí ho něčím praštit po hlavě? Pokud ne, tak máte velké štěstí. Není totiž nic horšího, když například v tiché místnosti někdo vyndá svačinu a užívá si ji plnými doušky. Tyto zvuky na většinu lidí působí nechutně, začnou se cítit nepohodlně a jejich reakce na hlasitého přežvíkavce mohou být v některých případech i dost drsné. U některých jedinců může hlasité mlaskání vyvolat i agresivní chování či paniku. No, posuďte sami. 3. místo. Budík. Pro mnoho lidí tím nejotravnějším zvukem na světě je právě zvuk budíku, který nás nutí vstát z postele a jít do školy či do práce. Podle průzkumu tím nejotravnějším tónem budíku je takový ten klasický natahovací budík, případně zvuk alarmu. Já však věřím, že jakýkoliv tón, i vaše nejoblíbenější písnička, kterou když nastavíte jako budík, se dříve či později stane tím nejotravnějším zvukem vůbec. 2. místo. Zvracení. Dostáváme se už na celkem nechutné zvuky a pro ty citlivější z vás to nemusí být zrovna moc příjemné. Lidské tělo má totiž zvláštní schopnost a tou je vcítění se do ostatních. Možná se vám už někdy stalo, že jste viděli někoho smutného a rázem jste pociťovali podobnou bolest. Nebo někdo ve vašem okolí potřeboval na záchod a vám se také začalo chtít. Mohou za to takzvané zrcadlové neurony v našem mozku a podle vědců hrají klíčovou roli v evoluci člověka. V prehistorických dobách, kdy si lidé zvykali na novou objevenou potravu, zvuk a pocit zvracení byl jakousi hlavní měrnou jednotkou, zda je potrava jedovatá nebo není. Pokud jeden z členů kmene po nějakém jídle zvracel, vyvolalo to záporný pocit i u ostatních členů a od toho jídla si tedy drželi odstup. 1. místo. Dětský pláč. Pokaždé, když letíte letadlem nebo se přepravujete nějakým jiným hromadným dopravním prostředkem, velmi často lze zaslechnout pláč malého dítěte. Tento vysoce pronikavý zvuk v nás dokáže vzbudit více pozornosti než jakýkoliv jiný zvuk na světě. Může za to opět náš mozek, který na dětský pláč reaguje velmi rychle a dává mu vysokou důležitost. Nemusíme tedy ani být rodiči a přesto tento zvuk vnímáme velmi silně. I když pak s brečícím dítětem nemůžeme nic udělat, naše tělo se přepne do varovného módu a můžeme se tak začít cítit frustrovaně nebo naštvaně. Asi to znáte. Jaký zvuk je podle vás ten nejhorší? Napište mi dolů do komentářů. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.